já nemám moc ráda tohleto období, jakože prostě ta mobilita, bolej nás záda, klouby, bolej nás kolena. Právně jako postihnutelný, nebo co? Ale jsou už jako lepší zahradnictví, kde jí mají? To být tě to naučil. Nutelu. Výživa, hydratace. Tak jedno takové naše ráno vám ukážu. Zase pro změnu teda v lese. Hele, tady vám chci ukázat. V pondělí byl úplněk, dneska je pátek. Když to natáčím, tam vidíme krásně měsíc. A podívejte se. Na co se můžete těšit, když každý ráno prostě uděláte něco. Něco pro sebe. Mně totiž přišlo na Instagram strašná spousta všelijakých jakoby dotazů ve smyslu, že byste se chtěli naučit pravidelně se hýbat a vydržet u toho, tak já vám dneska tady dám zase pár svých nějakých mouder, jo? Ale tady se ještě musím chvilku kochat, protože naše rána, náš lesběh, to je prostě... Vinuško, pojď se ukázat, pojď sem, pojď, jaký máš dneska ráno? Jak to jako udělat, abych u toho cvičení nebo u toho nějakého hejbání se vydržela? Byl jeden jakoby z dotazů. Hele, každý jsme trošičku jiný archetyp. Já jsem prostě rebel a já, když si prostě pro něco rozhodnu, tak to prostě dělám. Musí mě to ale bavit. A myslím si, že je to jako zásadní. Hele, tady to mraveniště. Myslím si, že je to jako zásadní věc. Když se člověk rozhodne pro něco. Paní Kolombová třeba chodí do posilovny a tam já bych zdechla. To vůbec není jako problém. A když jí řeknu, hele, pojď se mnou každý ráno tady na ty krpály, tak mi řekne, mami, jsi úplně blbá, jako. Takže opravdu je to o tom, že si hlavně musíte najít to, co vás baví a to, co vás bude naplňovat. Takže to je, jako třeba, já nevím, dám příklad, jo. Sledujete mě, já takhle lítám prostě po tom lese, protože, jak už jsem říkala, já prostě to miluju. Tohle je za mě prostě nejvíc, než nějaká umělohmotná posilovná, ale chápu, pokud bydlíte v centru Prahy, nebo... Tak to jako asi nejde. Co jsem ale chtěla jsem říct to, že pokud mě sledujete a teď si řeknete, já chci prostě to dělat jako ona. Dobrý, ale musí vás to bavit. Pokud vás to nebude bavit, nevydržíte u toho. Pokud vás to bavit bude, tak začněte jakoby pomalejma kručkama step by step. Já teďko zase chvilku popoběhnu. A tady po této cestě a trošku řeknu něco o tom, jak jsem začínala já. Jo, tak já zase běžím na chvíli. A jo, ještě jsem zapomněla říct, že teda poprvé v životě běhám a mám v ledvince, tady vzadu mám v ledvinku, běhám a poprvé v životě mám teda s sebou tuhletu natáčecí teď. Připadám se jako Asia na exkurzi v České republice, nebo možná v Českém Krumlově. To vám musím ještě ukázat. Tuhletu chajdeloupku, tomu se tady říká takový poznávací znamení, sejdeme se u boudy. A teď ji tady postavili novou. Tady byla bouda z roku asi 1938 nebo 6, nějak těsně. Těsně před válkou a k ní zbůřili, udělali si tady takovou lenovou, já sem chodím čumákova, jak jsou jako daleko,
Takže tady budou asi pravděpodobně dělat nějakou zámkovku, že jo? No ale hele, myslivci, když mají nahánky, nebo když něco tady prostě pořádají, tak mají takovýhle chatičky, to určitě znáte. A tady určitě budou kamna, podle mě. A ještě někde. No a tady vegetěj. Takže si tady udělali takovouhle krásnou. No, to počkejte, tady je nějaký ten, tady je nějaký tenhle ten, jak se tomu říká, nechci říct pomníček, ale není tady na něm přečtení už vůbec nic. Tady totiž podle mě byla ty pojď. Protože to jsou lesy hraběnky Schwanzenberg a já mám takový pocit, že jenom zrovna umřela, ale to jsou letě, nejsem si jistá. No a tady já takhle běhám. Tak to je jenom taková vsuvka, že tady máme novou boudu. No a tady nám štěpkujou, nebo budou štěpkovat respektive. A jdeme dál. No a teď bych teda chtěla předeslat, že prosím vás, já nejsem žádnej fitness trenér ani coach. Nechytejte mě za slovo. Neberte to, jakože tady rozdávám nějaký profesionální rady. Chci se podělit o to, jak to dělám já. Takže, pokud se rozhodnete, že chcete se začít hejbat a naložíte si rovnou na bench 20 kilo činku, nebo se rozhodnete, že prostě dneska uběhnu 10 kilometrů, tak se vám to samozřejmě nepovede. A tím, že se vám to nebude dařit, tak vás to přestane bavit. Takže si dávejte krátké cíle, abyste ten dlouhodobý cíl dosáhli. Jak jsem to dělala já? Já jsem běhala od stromu ke stromu. Pak jsem běhala od zatáčky do zatáčky. A co je důležitý, je, že si musíme vybudovat motor. A motor se buduje tak, že prostě běžíte, máte pocit, že už to snad ani pomalejc nejde. Tak to je ono. Ne, že vypálíte z nuly na 100, začnete takhle lítat. To je obrovská chyba. To tělo má šílenou paměť a neudejcháte to, neuběhnete to. A stejně tak je to s cvičením. Jakýmkoliv. Takže toť moje další rada, jak vydržet a jak dosahovat vytyčených cílů. A navíc, podívejte se, já teda dneska toho moc asi nenaběhám, protože jsem tady jak japonský turista. Ale ten les, ta energie, to je to, oč tu běží. A o to já prostě nechci přijít. Nechci o to přicházet, takže prostě jdu. Každý jde. Jakýkoliv počasí. Leje, sněží, bláto, hnusně. Jestli mě sledujete na Instagramu už delší dobu, tak to víte. Že já mám svoje běhny. Běhny letní. A mokrou verzi. Takže. Není tohle pro vás motivace? Tohle musí být pro vás motivace. To není možný, že by nebyla. Takovejhle provoz, pojď ke mně nyní. Tady v životě nebyl. To je zase náš pan Hajnej. Já se picnu, tak já se rozhodnu, že jdeme natáčet. A je tady takovýhle provoz, oni tamhle mají totiž pořezaný stromy. A asi to odvážejí nebo co? Já ne. Tak běžíme, běžíme. Běžíme, běžíme. Zvedneme zadečky. Děvčata, děvčátka. Chlapci. Děvčata a chlapci. Hýbejte se, protože pohyb je prevence demence. A pohyb je život. Ty blbnu a hned mě napadla další věc. Jak můžu cvičit
nebo blbnout, nebo posilovat. Úplně jednoduše. Hele, kor a jako středovou část těla, samozřejmě já teď jak čumím do toho telefonu, tak se jako na to nemůžu soustředit, jo. Ale chůzí po kládě hezky, nohu, přednohu, rovný záda, hlava nahoru, brada nahoru, tak jako kdyby jsme mezi krkem a bradou chtěli držet. Míček, tak třeba tak. Nebo schody, že jo? Nahoru, dolů, dolů, nahoru a tak dále. To všechno se dá, krom jiného, dělat v lese, ještě vás to ba. Takže další takovej můj tip. Další takovou jednu informaci vám dám. Běh nebo rychlá chůze, jednoznačně rychlá chůze, protože samozřejmě jako z dlouhodobého hlediska to běhání, vidíte mě tam vůbec v tom? To běhání jakoby není úplně dobrý. Samozřejmě vlzy, šlachy, svaly a tak dále. Takže já třeba opravdu to jako dělám tak, že kus běžím a kus opravdu jako rychle, hodně svižně jdu. Je dobrý k tomu mít takhle jakoby ty ruce, opírat je o vzduch, protože si neodpálíme, já tam mě tam nevidíte, neodpálíme si ty kyčle a kolena a tak. Ještě než začnu tady, vám něco chci ukázat, ještě tak vám ukážu, jaký tady máme píchavky. Už teda samozřejmě jakože asi ty cíplí, samozřejmě už nejsou jako k jídlu, ale když je chytneme včas, tak z nich dělám řízky. Tak se tady ještě podíváme, jestli tady nemám nějaký další píchavky, ale myslím si, že ne, protože to je můj les běs. Tady musíš mě natáčet tajně, abych nebyl na kameře, tak já ho teda natáčím tajně, aby nebyl na kameře. Prozradíš? Ne. Neprozradíš. A ještě navíc nám nechce říct, jak se ty lívance dělají. Já je neumím a on má fakt jako Jiřík fantastický. A víte co? Vyhodil mě na zahradu pro maliny. Tak já jdu. Jak šla Maruška na maliny? Tak hlavně další velký benefit, co jsem zapomněla vám říct a několikrát jsem na to myslela, je chodit bos, takhle jako v rose a v trávě, protože se krásně prokrvějí na těch ploskách všechny ty body. Jinak naše ráno, zde jezero, zarostlé, úplně totálně. Tady to totiž všechno roste jak pohnojený, když to nikdo nehnojí. Tady mám zblázněnou růži. No a tady se teda pojďme podívat. No jo, on měl ten kluk můj pravdu, když mě vyhodil na ty maliny. Teda, takže budeme sbírat. On dělá ty lívance a vždycky je má jako super, no. Já na to sladký, jak jsem říkala, nejsem, ale lívance jeho miluju. Tak já vám zase zpátky domů do kuchyně, až to tady nazbírám. Prostě máme krásný maliny a takhle to vypadá, no. Když ráno já tady tak jako, než jedu do práce, tak tady trošičku cvičím a čaruju. Dělám psí kusy. Ale je to tady teda zarostlý, pojďte se, jak máme zarostlý to jezero tady všude. Plavel samozřejmě kopřivy, mezi tím rostou zákoutí s kopřivami. Tady, říkejte, musím taky jít nazbírat teda ty maliny, že jo, ale jenom mám si ukázat, jak to vypadá, jo. Žabinec, příšerný. Ten poklete bájní ibišek. Ježíš, ten má květu. Ty bláho, ten má poupat. No, takže tak, když máte country zahradu. Jo, a ještě jsem vám zapomněla ukázat. A to je můj milovaná rostlina tady na zahradě. Tady máme dubolistou hortenzii, která krásně letos narostla. A je teda úžasná. Znáte dubolistou hortenzii? Jestli ne, tak si ji poschánějte. Ona není úplně jako tradiční, ale jsou už jako lepší zahradnictví, kde ji mají. A ta je překrásná, protože má takovýhle nádherný květy a na podzim bude opravdu takhle krásně žluto-červená až úplně jako tmavě rubínová. Boží. No a tady máme hrobeček, tady já mám svoje dvě holky, naše dva
dva pejsky, staffordku Garmínku a první australáčku Babinku. Tak já jdu na ty maliny, tady s nima chodím v dlani okolo celý zahrady. A tohleto v té trávě a v rose a na kamínkách a na nerovnostech. Vyzkoušejte, jestli vám otejkají nohy, to je další super, super věc. Tak zpět k malinám. Ale jaký ten můj kluk dělá nádherný vývance. Nevím teda ty poměry, ale je tam jogurt, mouka, máslo, mlíko, vajíčko. No prostě. Když budete chtít, tak mi napište, já ho přemluvím a napíšu vám ten recept třeba do komentáře. Ale tohle to vyrábí můj kluk každou sobotu. Každou sobotu máme lívance s ovocem a každou neděli máme 3 vejce rozkla. Originál americký lívance. Jiřík to má vytuněný s nutelou. To mě nechutná. Ale mě to naučil Tobík. Tobík tě to naučil? Nutelu. Já jsem nutelu do té doby nesnášel. Fuj. Aha. No, vidíte, to jsem já nevěděla. Takže, americké lívance, který dělá Jiřík pravidelně každou sobotu. V podstatě snídaně. Takovýhle dělá jenom Jiřík. Já bych je taky americký, kdyby se tady prodával kukuřičná melasa. Kukuřičná melasa, no. A já mám zase radši javorový syr. Absolutně delikátní. Já bych řekla, že to je food porn. Asi tak. Zkuste to. Já vám je napíšu do popisu. Ty lívance, možná to jste netenec sem s něj vyrazím. Já vím, že tam je. A ten určitě znáte. Ten určitě znáte. Nic tajného. Nic tajného. Je tam jogurt, rozpuštěný máslo, vajíčka, mlíko, polohrubou mouku tam dáváš? Může být ta i ta. Ale z polohrubí je to lepší, jsou takový jakoby fakt jako krásně nadejchaný. A špetku na špetku nože jedlou sodu. Prdopeč my vůbec nepoužíváme. No, a tyhle ty lívance takhle vypadají. Tyhle lívance mě hrozně připomínají lívance mojí babičky, která je dělala kynutý, mastila je sádlem a sypala na ně skořicový cukr a to teda bylo taky jako nebe v hubě. Ale tohle to s tím ovocem je prostě vynikající. Ahoj! Ahoj, já se mám krásně. Já jdu využít, že tady nikdo není a udělám tady krátkej, než sem přijdou všichni. My budeme sami jenom s Blankou. Tak tohle je ta, jak já říkám, tortura, na kterou já chodím cvičit. Prodloužení těma nožkama, jako když se posouváš. Tak, no. A teď můžeš nohy prodloužený od sebe k sobě. Pak je takhle třikrát třeba dáš. No a teď si to navážeš na kroužky. No, můžeš i s těma pažema klidně. A na druhou stranu vypadla ti nějaká pilulka z kapsy. Jo, no to mám výživový doplňky. Tak to... To tam necháme. No,
Máš to tam kolem sebe hezky rozsypaný, ano, i na zemi. Pojď pravá žába, levá nůžky. A na ty doplňky taky děláš, jo, nějaký jako doporučení. Takže... Teď to bylo... No, už to máš hezky. Jo. A chůzi po stropě. No, teď si dáš takhle i s těma. Tak, i s... No, hlídej tu páne. I paže. Tak a teď si sundáš podhlavník a půjdeš do té svíčky. Takže paže podél těla, prodluž nožky k zrcadlu a zkus hezky opřít se do těch poutek na lopatky a páteř pouštíš takhle. Ale to seš celá tyhle, to právě jako je úplně přesně, jo. To nevymyslíš, kdyby jsi to takhle, kdyby jsi to jako takhle naplánovala, ano, tak z tebe nevypadne ani jeden. A teď nech natažený nohy i dolů. No, ať se protáhneš, výborně. Pozbírat. MSM-ko a Minoskin hyaluronku. Důkaz. Že prostě zobu byl ty žrát na pocvičení. Tak, teď jsem to teda zase zpátky otočila, abych se na vás mohla normálně dívat, protože vrásky, proč vrásky, jak s vráskama. Tady mi přišel mnoho reakcí na moje tázací okénko na Instagramu, co se týče vrásek. Nechci vrásky, mám vrásky, co na vrásky a tak dále. Děvčata, vrásek je několik druhů, několik typů, několik důvodů jejich vzniku a vrásky prostě máme všichni a budeme je mít všichni. Samozřejmě je tisíc způsobů, jak s těma vráskama můžeme zatočit. Můžeme si prostě tady nechat udělat laserem, si nechat uvařit kolagen dvakrát, třikrát a pak už stopka. Můžeme podstupovat různý středně, méně, více invazivní zákroky. Kolagen se postupně ztrácí. Elastin v pleti taky, protože víte, co nejvíc odbourává elasticitu? Obecně je to cukr a je to estrogen, to znamená hormony. Samozřejmě ano, vrásky nechce nikdo, ale že si můžeme prostě nechat zbetonovat čelo, podstoupit nějaký teda výplně, tam ale potom taky můžeme vypadat třeba jako nafouklá žába, že? Takže záleží, kdo to dělá, kde to dělá. Často si ženy vybírají tyhle ty invazivní zákroky podle ceny. No to je úplná kravina, protože samozřejmě... Když už, protože já nemám nic proti, když už, tak prosím vás, vybírejte si pracoviště, které jsou renomované, mají reální recenze od normálních lidí, ne od celebrit, influencerů anebo spolumajitelů těch klinik, protože tam samozřejmě zase nemáte úplně teda tu relevantní vazbu. A samozřejmě, co si budem, estetická dermatologie je jako návštěva u zubaře. Jo? Asi tak. Takže vrásky, abych teda zpět k vráskám, samozřejmě všichni víme, o tom se tady nemusím větvit, je tisíc možností, jakým způsobem já ty vrásky můžu eliminovat. Ale
každej dobrý, renomovaný, solidní a seriózní dermatolog vám řekne, že i když podstoupíte jakoukoliv invazivní metodu omlazení pleti, zpomalení procesu stárnutí, vyplnění vrásek, je to záležitost dočasná, nikoli trvalá, ad jedna, a ad dvě. Každá i tímto způsobem invazivně ošetřená pleť potřebuje výživu, hydrataci. Pokud si někdo myslí, že si nechá vypíchnout, vyplnit vrásky, podstoupí IPLka, podstoupí jiný různý rejuvenance a podobně a bude mu stačit nivá z drogerie, tak prosím vás, si to nemyslete. Vyhazujete prachy z okna, ten dermatolog vám to neřekne, pokud není seriózní, protože samozřejmě prostě vy mu tam nosíte každý 3-6 měsíců prostě prachy. Co si budem? Jsem se tady rozohnila. Ale ne. Výživa, hydratace. Takže ano, nechte si upravit, co chcete. V pořádku, OK. Znova opakuju, nemám nic proti. Ale nezanedbávejte tu skincare. Protože čím víc účinných a aktivních látek do té pleti budete dostávat, tím ten efekt, progres a výsledek bude lepší. A samozřejmě invazivní zákroky nejsou pro všechny. A například je záleží na tom, jaký to jsou vrásky. Věkový, z důvodu úbytku objemu, ztráty objemu, z důvodu menopauza, hormonální substituce, nějaký další jiný, třeba i operační zákroky, které mají vliv na hormonální aktivitu v našem těle. Jsou to vrásky způsobené hloubkovou dehydratací pleti, špatnou výživou a špatnou péči. Jsou to vrásky mimický, jako mám já mračivku, máme jí celá rodina, protože prostě to tak je. Jsou to vrásky nosoretky, související s muskulaturou obličeje, s tíhou a jakoby velikostí svalů na obličeji. Každý máme jiný tvar ksichtu, takže prostě někdo má syslíky, někdo je nemá, záleží, jaký máte rám toho obličeje. Tam je milion věcí, které na to mají vliv. Co je ale alfa a omega, je výživa té pleti a hydratace. Každá dobře hydratovaná pleť vypadá přirozeně mladistvěji oproti pleti, která je vyplněná invazivně a je nepěstěná a neošetřovaná. Tolik k vráskám. Já doufám, že tady nepřijdou nějaký šílený hejty. Asi jo, když přijdou, já se s nima vypořádám. Potřebovala jsem se k tomu vyjádřit, protože těch dotazů je pořád strašná spousta. To je jedna věc. A druhá věc je, ptáte se mě na to, tudíž jsem to chtěla nějakým způsobem prostě se teda k tomu vyjádřit. A vy mi napište, jestli tenhle ten vlog vás opětně zase bavil nebo nebavil, protože můj první, historicky první vlog měl mega úspěch, takže já věřím, že vás to baví a dejte mi feedback, jestli ano nebo ne. Původně jsem teda už jako chtěla zase jako pokračovat z jiné lokality, než z lesa, ale tak teďko tady jakoby už jsme téměř doma, takže se vydecháme a já tady přemýšlím ještě nad takovými těma dotazama, který mi na tom Instagramu chodějí. Jakože co jíte a diety a doporučujete takovej nebo makovej protein. Prostě nás tak zaprvé, já nejsem výživovej poradce. Já vám můžu doporučit to, co dělám já, to, co funguje mně a to, co užívám já. V čemž teda budu pokračovat samozřejmě, ale chtěla jsem říct, že
pokud chcete zhubnout a pokud se u toho chcete i hejbat a pokud chcete zpevnit, taky tam jsou takový, jako potřebuju zpevnit, protože jsem hodně zhubla a tak. Prosím vás, tam potřebujete fakt jako pohyb, dobrý jídlo, bílkoviny, ale dobrý bílkoviny. Jako na tom Instagramu, ty vole, prostě 3x si udělejte tenhle ten super proteinový nápoj tady s probiotikama a enzymama a nepotřebujete nic a budete mít krásnou pleť a ještě zhubnete. Ty vole, já bych jim dala do držky normálně. Protože víte co, představte si, že se tohodle toho chytne nějaká prostě kočka, která je po rozvodu v depce, nervy v prdeli, oplácaná, protože si teda její frajer našel 20, která prostě vypadá jak Twiggy. Takže depka, vztah v prdeli, život, prostě má pocit, že se jí úplně zhroutil její 50. No to musí být na mašli. A teď začne ještě teda, aby se nějak jako odreagovala, poslouchat tyhle ty jako zaručený super rady od těchto těch... To je prostě marketing a ty vole, vám prostě všichni chtějí jenom prodat. Já to taky dělám kvůli penězům, já se tím vůbec netajím, jako ano, prostě mě živil offline, zavřeli nás prostě, Češi nejsou zvyklí se vzdělávat, v kosmetických salonech prostě dělají Vietnamci, prostě jsem se rozhodla, že už nebudu učit naživo a učím online. Ale, takže ano, všichni to děláme pro prachy, nicméně prostě tohleto. Tohle by snad mělo být i nějak jako právně jako postihnutelný nebo co. Takže když se teda někdo takhle dostane do takovýhle životní situace a teď teda prostě tady sleduje někoho, kdo teda denně běhá a tvrdí, že to je prostě super, že můžete denně běhat a kde si, co si. A do toho prostě ještě teda přestane žrát a pořídí si tyhle ty zázrační, úžasný proteiny. Prosím vás lidi, mějte rozum. A začněte prostě pomaloučku, ale hlavně dobře jeste. Dobře jeste, dobře jeste, dobře jeste. Jeste hodně, aby to bylo prostě výživný, vydatný. Hejbejte se přiměřeně, smějte se, protože moje přirovnání, připonasraný výraz, mělo velký úspěch. Ano, prostě připonasraný věc. Takže už nechci zase větvit, jo? Já už zase větvím. Ale já to prostě neumím říct krátce. A když to řeknu krátce, tak mám pocit, že prostě vás odbejvám. A že prostě jenom šup, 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 že tady dělám něco, co jsem teda slíbila, tak abych si teda odškrtla háček. To já nechci takhle dělat. Takže jestli vám vadí prostě moje větvení, posuňte si to na další sekvenci. No, takže jenom jsem chtěla říct tohleto, že... Na tohle to dávajte taky jako hroznýho majzla, protože je to taky hrozná frustrace, jo. Zase reaguju na ty dotazy, jako jak vydržet u toho svého cíle a jak dosáhnout výsledku a jak teda to udělat, aby mě to bavilo. Všechny ty dotazy z toho Instagramu se snažím do toho tak nějakým způsobem jako prolnout. A teď si to představte, jo. V depce opuštěná, nešťastná, 2 kila nadváhu, rovná se sem tlustá jako prase. A teď teda začnu zběsile běhat, začnu zběsile zobat nějaký tyhle ty šílený zázraky. No a samozřejmě nebudu to ničem kompenzovat, že jo, protože veškerý pohyb potřebuje i nějakou kompenzaci a nějakou regeneraci, na to nezapomínejte. Takže já až teďko přijdu domů a vám ukážu, jak regeneruju já. A když to nebudete dělat, tak se prostě za chviličku rozsypete, protože holka, který je 25, tak prostě má úplně, já to vidím na Kačeně, tyhle ty je prostě, já nevím, kolik je vlastně, Káťo, kolik ti je? No prostě mladá holka a prostě je úplně něco jiného než já, že jo, takže ono je taky potřeba si uvědomit to, kolik nám je let a podle toho k tomu přistupovat. A prostě, když teda koukám tady na nějakou prostě totálně vyliftingovanou, vyplastikovanou, prostě úplně člověka, který nemá rodinu a nežije nic jiného, než že prostě hledá, kde zhubne, čím zhubne, jak zhubne, tak samozřejmě je to prostě hrozná frustrace. A vy, když toho cíle nedosáhnete hned, tak jako
tak jak občas prostě je slibováno, tak jste z toho v depce a zase začnete prostě dělat, zkoušet nějaký jiný jakoby zázrak. Prostě nás vykašlete se na to a začněte trošku jako nad tím jako takhle přemýšlet. Kompenzační, relaxační cvičení, protahování, válcování jsou strašně prospěšný a hrozně důležitý, obzvlášť pokud se jakoby aktivně hýbeme a máme třeba opravdu jako ten běh a tu fůzi a nemáme výkohu nebo něco, jak bychom to mohli dál jakoby kompenzovat. Protahování je důležitý, válcování fascií taky, protože jak usycháme, jak se sycháme, jak se smršťujeme, tak se nám samozřejmě smršťují i ty tkání, ty fascie. A ta mobilita je potom samozřejmě daleko, daleko horší. Ty tkání, ty fascie se smršťují a samozřejmě potom máme takovou tu jako... Nejenom, že teda jako ne úplně koukatelnou kůži, ale to není úplně ten cíl. Prostě ta mobilita, bolejí nás záda, klouby, bolejí nás kolena, kyčle, bederka. To všechno souvisí právě s nohama a například tohleto cvičení, tohleto protahování kyčlí a zadku je strašně, strašně, mě hrozně to pomohlo z bolestí bederní páteře, takže si takhle dáme jako nohu přes nohu, můžete to dělat v sedě, záda musí být rovný a předkláníte se. A tím, jak se předkláníte, tak si tady protahujete vlastně ty vazy na tom hvižďovém svalu, stehenním svalu, to bedro, kyčlo, hvižďové spojení, jsem to řekla správně. No prostě ty kyčle, bederka, záda jsou takovej jako propletenec jeden a mě to hrozně, hrozně pomáhá. Takže je to, má to efekt, pomáhá to, uvidíte to, ucítíte to, ale teda to válcování, to je jako tortura a nebude se vám do toho chtít, protože budete jako dobrovolně sami sobě způsobovat bolest, ale dá se to, když už potom rozválcujete a už to děláte pravidelně, tak se to dá jakoby vydržet a ty místa, kde to nejvíc bolí, jako třeba tady na lejtkách, je to většinou to místo, kde máte nejvíc toho masíčka, tak tam, kde to bolí, tak tam zůstaňte a prodejchejte to, protože tam je splazmus, tam je smrštěná ta fascie a tak dále, takže to totiž souvisí i s obličejem. Těch fascií, ty fascie pokrývají celé tělo a pokud prostě se smrskávají, tak se smrskávají jako síť, jako punčocha, prostě dohromady. A hrbení záda, sezení u televize, takové dvě brady prostě s miskou bramburek pod bradou a tak. To prostě všechno jakoby může mít i vliv na vzhled vrásek na obličeji. No a teďkom teda bude následovat bazén na snídaně, ale bazén jste měli minule. Snídaní vymyslím nějakou novou do příštího vlogu a ještě tam asi možná prsknu dneska ty výživové doplňky, abyste to měli všechno jako komplet.
si tady tak sedím a koukám se do té zahrady, protože máme tady podzimno, tak jsem z toho taková celá. Já nemám moc ráda tohleto období, jakože končí léto, prázdniny jsou fuč. Oh, ještě je pořád krásně babí léto, máme samozřejmě. To je jasný, ale nebudu se tady dojímat tím, že mi skončily prázdniny. Ale chci odpovědět teda ještě na ten zbytek těch věcí z těch vašich dotazů a mi pořád píšete teda ty doplňky stravy. Já nevím, jako jestli jsou ty doplňky stravy tak strašně jako populární, nebo jestli je to tak složitý téma, nebo jestli ode mě chcete jenom radu, doporučení. Tak jestli chcete ode mě jenom radu a doporučení, protože samozřejmě já nejsem výživový poradce, mě to baví, já se o to zajímám, ale samozřejmě nejsem výživový poradce a hlavně, co je jako hlavní a nejdůležitější, mě samozřejmě zajímá především jako to složení vždycky a u všeho, že jo? To už asi víte z těch mých předešlých videí, takže co já jsem si to tady teď jako ukuchtila, tak já jsem začala před týdnem s obkyselovací kůrou. Až to budu mít jako za sebou, aspoň tak jako 3 týdny, tak vám o tom povím něco víc. Můžete se těšit i na kaše, nějakým mým asi předpokládám v dalším vlogu, se můžete těšit i na kaše a pozdílím s váma svoji cestu s obkyselovací kůrou. Což taky samozřejmě souvisí s životosprávou a s životním stylem a tak dále. A ty doplňky stravy by to měly všechno tak jako hezky prostě doplňovat, podporovat, protože co si budem, prostě kvalita českých potravin, o tom vůbec tady nechci mluvit, protože to bych tady větvila 3 hodiny. Stravovací návyky. Tady naše české populace jsou taky jedna velká katastrofa, o tom se taky nechci větvit. Takže už teda pojďme k těm výživovým doplňkům, ať to má trochu spát, že jo? Ať to trošičku jede, protože jak řekl můj kluk, miláčku, ty prostě nemáš tečku, tak abych teda měla tečku. Co teď aktuálně zobu? Celý rok zobu MSM, o tom mluvím pořád do kolečka do kulata. MSMko je organická síra, je to 100% čistá organická síra se spirulínou, což je antioxidant, 1000 mg v jedné dávce, což je plus minus 2000 mg je optimální ideální dávka pro dospělého jedince na jeden den. To znamená papain a spirulína, jsou 2 oxidanty, samozřejmě je to přírodní, čistý, bez plnidel, bez jakýchkoliv dalších prostě náhražek. Jsou to takovýhle zelený kapsle. Já už teď zobu jenom 1 denně, protože prostě už to fakt jako jedu hrozně dlouho a doporučuju to všem na všechno. Je to takovej jako života budič. Organická síra má pozitivní účinek a vliv na pohybový aparát. Ale nemyslím tím jenom klouby, ale samozřejmě veškerý pohybový aparát a to souvisí samozřejmě i s kvalitou pleti. Organická síra, opravdu s ní máme výborný zkušenosti. Zobeme to všichni my dospělí v mojí rodině. Takže to je můj celorok. Teď s přicházejícím podzimem a zimou. Už jsem dozobala hyaluron 500, což je kyselina hyaluronová, tělu vlastní přirozená látka 500 proto, protože obsahuje 500 mg v jedné kapsli, ale plus je obohacená ještě o kmenové buňky zeleného jablka, ale množství, vidíte, že je fakt prázdná, množství kyseliny hyaluronové není popsáno, je neomezené v podstatě, protože je to látka, která váže tekutinu v těle. Takže hyaluron už jsem dozobala, protože ho zobu od jara doteď. Na co jsem dál teďko najela na podzim je OPC.
OPC je nejsilnější přírodní antioxidant, je to čistý extrakt ze semínek červeného hroznového vína. Obsahuje 80 mg extraktu, 800 mg extraktu z hrozen červeného vína a z toho je 760 mg čistého OPC a denní dávka jsou 2 kapsle. Je to úžasná věc. Za prvý je to úplně čistý, bez jakýchkoliv dalších příměsí, ale OPC má neuvěřitelný vliv na organismus, na krev, na krevní cukr, na mozek, na všechny buňky v našem těle, na kardiovaskulární systém. Samozřejmě i na vzhled kůže. Spozorovali jsme u těch našich uživatelek a já na sobě výrazný zlepšení sjednocení tónusu pleti, výrazný zlepšení takový tý elasticity pleti a kůže celkově na těle. OPC jako antioxidant můžete samozřejmě zobat celý rok a já mám prostě ty výživové doplňky rozdělený. Tak jako po 4 měsících řekla bych, že mám takový jako 3 různé změny během roku, řeknu. Takže OPC jako antioxidant záměrně doporučuju podzim, zima z důvodu imunity, z důvodu toho, že prostě za chvilku přijde takovýto usmrkaný období a ty antioxidanty na podporu imunity jsou samozřejmě důležitý, obzvlášť v tomto období. A na co najedu je multivitamin premium. Multivitamin obsahuje neskutečné množství různých vitaminů a dalších stopových prvků a minerálů. Ačko, Cčko, Ečko, Dčko, K2, B1, B2, B6, B12, biotin, niacin, zinek, selen, měď, mangan. Prostě je tam toho mraky, ale pozor, jsou to všechno v podstatě od 50 do 100%, do 100% doporučené denní dávky. Optimální dávka jsou 2 kapsle denně. To znamená, že pokud vy si uděláte takovouhle suplementaci, tak v podstatě nepotřebujete už suplementovat ničím dalším. Stačí vám vlastně opravdu prostě nějaký takovýhle kombo, to znamená buď 3 nebo 2 výživové doplňky podle toho, jak se cítíte. Nejde úplně přesně říct, hele, ty používej 4 kapsle, ty 2, ty 1, to prostě nejde, protože mě se lidi jako ptají, kolik toho mám brát, doporučenou dávku máte na etiketě. A co byste mi doporučila? Mám brát hyaluron a OPC nebo OPC a aminoskin? Musíte taky trošičku jakoby vědět, jak se cítíte, co řešíte, neznám vaší zdravotní situaci a tak dále, a tak dále. Je to moje doporučení. To znamená multivitamin teďko, podzim, zima, určitě imunita, podpora. Jedeme v tom všichni, celá rodina. OPC a multivitamin prostě zobeme všichni a fakt jsme nebyli, já nevím, já řeknu 3 roky nemocní, prostě nejsme nemocní, vůbec nemáme kašličky, rýmičky, nebolí nás v krku, prostě nám nic není. Takže multivitamin určitě doporučuji. A další výživový doplněk, poslední v podstatě, protože jich máme teda 5, je aminoskin a to jsou aminokyseliny, které jsou samozřejmě nesmírně důležitý. Aminokyselin máme několik typů, několik v podstatě, řeknu ne typů, ale několik druhů k tomu, jak chceme, aby náš organismus nějakým způsobem podporovali. Aminokyseliny jsou prostě strašně důležitý k tomu, aby tyhle ty naše aminokyseliny tomu, aby ta pleť, ta kůže a celkově ten vzhled té pokožky byl podpořený, co se týče elasticity, kolagenu, co se týče nějaké té bariéry kožní, obrany schopnosti a tak dále. To znamená, tyhle ty aminokyseliny primárně cílí na
obličej, na kvalitu pleti, protože tam obsahujou magnézium, zinek, B1, B2, B6, B12, C-čko, karnitin, glutamin, který podporuje zase naopak propustnost střevní, to znamená, pokud řešíte akné, pokud řešíte jako nepěknou, nečistou pleť, tak aminokyseliny, aminoskin určitě vám udělají dobrou službu. Berou se 4 kapsle, teda denně, a v podstatě tam máte opětně 100% doporučenou denní dávku na dospělého jedince ve 4 kapslích. Co nedoporučuju? Nedoporučuju kombinovat aminoskin a multivitamín. Protože tam máme podobné, některé látky jsou podobné. Máme tam Bčka, máme v tom Cčko, máme v tom niacin, máme v tom biotín, máme tam magnézium, máme tam zinek. To znamená buď aminoskin, anebo multivitamín. Jedno nebo druhé. To nedoporučuju kombinovat z důvodu toho, že byste vlastně dublovali ty účinné látky a ty tělo vy to vyloučí a je to prostě fakt jako úplně zbytečný. A jak to dělám? Dělám to tak, že teda teďkon aktuálně, jak jsem říkala, mám teda ten odkyselovací čaj, mimo jiné, teda mám 3 kroky té odkyselovací kůře. Čaj, kaši, takový jako bylinky, sůl, minerální a kartáčování. Všechno natočím, všechno se podělím. Takže já mám čaj, no a po snídaní si prostě zobnu tyhle ty výživové doplňky a když to nestíhám doma, tak si to strčím do kapsy a jedu s tím do práce, anebo s tím jedu cvičit a občas mi to někde vypadne. A občas to tak, jak jsem to odvezla v té kapse ráno do práce, tak to zase přivezu v té kapse z práce. Takže si to zobnu večer. Prostě takhle to mám. Nechci vám tady prostě vykládat něco, co není pravda. Prostě jsem úplně normální. Tak jako asi všichni, prostě občas zapomenu. Snažím se na to nezapomínat, ale prostě občas se chybička vloudí. Takže tolik o výživových doplňcích. No a samozřejmě, pokud máte ještě další dotazy, tak pište, protože do komentářů mi píšete, že teda hlavně chcete ty kaše a tak dále. Prostě já teda nejsem tady jako přes ty recepty, i když strašně ráda vařím a baví mě to a hrozně ráda jim, ale samozřejmě prostě jako food youtuber ze mě asi teda nebude. Tak tolik k výživovým doplňkům a pište. Mějte se krásně. Těším se na vás u dalšího vlogu. Tak, krásný den!